Když se vám stane defekt. <laughs> Otázka si na nebo na tratě. No, takhle. Když se vám stane, znamená to pro vás konec závodu, nebo si to vyměníte to kolo. Případně, co by se stalo, kdyby vám pomohli třeba fanoušci. K tratě? Kdyby nám pomohli fanoušci, proto mnohdy, když třeba i zastavíme na normální cestě a někdo nám třeba jde podržet kolo nebo tady tak, tak mnohdy se stane, že ten jezdec ne, že vystartuje, ale hned, hned, hned jako co nejrychleji toho fanouška se snaží od toho auta Uklidit co jako, nejdál. Není to z toho důvodu, že bych ho k tomu nechtěl pustit. Já bych hrozně rád jako, byl, když bych mohl, mohl toho fanouška pustit k autu. Ale já fakt nesmím, protože někdo, někdo to může nahlásit nebo reportovat a nás můžou vyloučit. A samozřejmě ten člověk to nekonečně ne, jako jako s ničím pomoct, Já nevím, ne, vůbec. Aby auto trošku otáčet, nic. Prostě nemůžeš. Ne, ne, absolutně vůbec. Hmm. Uh, mimo vlastně servisní zónu na to auto může sáhnout pouze posádka. Okay. Uh, můžou nám fanoušci pomoct s tím, třeba nás vytlačit ze škarpy na rychlostních zkoušce. To je jako. To je tolerováno, dá se říct, hmm. ale jako kdyby nám donesli, já nevím, vodu, když nám vyvře v autě nebo tady takhle, tak je to fakt jako docela problém. Hmm. A abych odpověděl na ten defekt, tak defekt vůbec neznamená, že je konec závodu, ale zároveň může. Protože ty, ty vlastně musíš vést minimálně jednu rezervu v autě, anebo můžeš dvě. A když vezeš jednu a jedeš třeba na šotlině, je tam velké riziko toho, že dostaneš právě dva defekty a když máš jednu rezervu v autě, tak si skončil, protože se nemůžeš vzít o nikoho jiného a nemůžeš jet jakoby na prázdné pneumatice. A když máš dvě, tak si samozřejmě v pohodě, protože to vyměníš, ale ta ztráta času je jako enormní. Ale samozřejmě výměna toho defektu se trénuje a v ideálních podmínkách, když se to bere od odpoutání po připoutání, tak je to zhruba 1 minuta 16, 1 minuta 20 vteřin toho, co je člověk schopný vyměnit ten defekt vlastně ze ve společnosti. Ve dvou to takhle rychle vyměnit? Že vyskočíte jo, jo, z toho auta a... Vyměníte to, jede teda. Přesně tak. Jo, samozřejmě dneska už dřív to šlo ještě trochu rychleji, protože nebyly tak přísné pravidla na tu, na tu výměnu, které jsou třeba dneska. Dneska opravdu veškeré části musí být upevněny a já nesmím vyjet, dokud není spolozec připoutaný. A když si pamatuju, tak historicky byly samozřejmě o dost rychlejší defekty, protože v těch autech nebyla kamera, takže ten člověk prostě vyjel. jak <laughs> si sedl spolozec a vůbec neřešil, co, co, ten spolezec tam dělá, ten ještě chudák držel vrtačku a tak. A, <laughs> takže dneska, dneska je to Hlavně o tom, že uh, fakt v tom autě je kamera. To znamená, když jako člověk věde dřív, než je opravdu spolu bezpečně upoután, a nejen upoután, ale dotažen, hmm. tak uh, je velký problém. A ty jsi říkal, že občas tam je jedna ta náhradní pneumatika, někdy jsou dvě. Tam se řeší ta váha? Je to pro vás tak důležité, že třeba se řeší váha i u tebe a u toho spolujezce? Uh, přesně tak, samozřejmě to je skrz váhu. To kolo neváží úplně málo, uh, ale ono už je to potom, potom jako na, na hodně zvažování toho, co mu může vlastně jako by nastat. Protože když vezmeš jednu, máš samozřejmě lepší šanci bojovat, ale máš zvýšené riziko toho, že ten závod nedojedeš třeba hmm. jako právě na šotolině. A to znamená, většinou první den toho závodu téměř nikdo nevozí, nevozí dvě rezervy. Že víš, že když dostaneš defekt, tak stejně už nějaký jako boj o ten závod je relativně trochu ztracený, dá se hmm. říct, protože ten čas, který ztratíš, není úplně malý. A druhý den nebo třetí den, když už potřebuješ fakt jakoby, třeba kontrolovat si tu svoji pozici, už si vezmeš dvě, protože potřebuješ být safe a potřebuješ jakoby, dojet třeba ten závod na bodech. To znamená, hodně kalkuluješ právě s tou váhou, protože to auto je prostě pomalejší. A hlavně třeba, když jsou tam nějaké rychlostní zkoušky do kopce, nebo cokoliv, tak ten čas se potom jako hodně sčítá, protože to, to auto před tebou prostě jako vyjede se zatáčky o něco jako lepší dynamikou a, a pak, když, když jakoby, si to sečteš na kopci, kolik to auto ztratilo, tak je to v řádech možná více jako desetin, možná, možná vteřin.